Ahoj, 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 zdravím vás krafáku dalšího dílu naší nostalgie a jak už jste viděli z názvu, mám tady překvapení, ale kromě toho, teda ani ne tak překvapení, jakože prostě jsme konečně, no konečně, ono už jako teprve nějaký, jaký máme čtvrtý díl, mám tady nahráno dohromady, já nevím kolik, tyjo, 3 hodiny, tak máme diamanty, tamhle jsou, haha. Ale teď jsem narazil, protože já tady kopu, teda že jo, mimo kameru kopu, protože to už jako trochu nuda, ale narazil jsem tady na asi pravděpodobně jeskyni, každopádně je tam láva a je tam voda a je tam obsidián, takže hromada jakoby zajímavých věcí, a akorát se tam teď musím dostat. Mně zrovna došel krumpáč, když jsem se dostal nahoru, vytekla na mě voda a ještě jsem tam dal torčku nahoře, takže tam bude světlo trošku. Ale potřebuji to tam prokopat víc, takže se tam musíme probojovat tady tekoucí vodou, což je trochu problém. Tak. A tadyhle musíme, asi budu muset skopnout ten blok, počkej, na kterým je ta? Já si tu torčku dám, počkej, já tady, jak to uděláme nejlíp, dáme tam torčku, tady tu sundám pryč, tak, bych ji mohl dát sem. Tenhle blok musíme odkopat, když se to povede. Počkej, já tady zalezu dovnitř, tak. A odkopeme tenhle blok. Tak, a teď potřebuji odkopat tenhle blok. Tak. A jsme vevnitř. Dámy a pánové. Našli jsme jeskyni, která vede až do podzemí. Vodu můžeme zablokovat. Tak. Tadyhle pod tím je láva, já jsem totiž na ní narazil už, když jsem tady kopal tu chodbu, jak vidíte, jak jsou tady ty cobblestony, tak ty těma jsem, jako vyvořil jsem si z nich schody, ale jako původně jsem tady blokoval lávu, která na mě vytekla. Čili je tohleto, počkej, vidíš, to si můžeme změřit. Tady jsme na úrovni 5, že jo? Takže jdeme na 6, 7, 8, 9, 10, jo, 11. Takže jo, takže už teda v té alfě jsou lávový políčka na úrovni 11, akorát je jich teda evidentně asi dost málo, protože tohle je první, na který jsem narazil. Hele, jdeme prozkoumat tu jeskyni. Uvidíme, jestli nás vybavne nějaká potvora. Bude se tady vůbec, hele, už slyším pavouka. Jo, a já nemám u sebe meč. Jak to, že nemám meč? Co je? Jo, on na mě došáhl, i když jsem byl. Já nemám meč. Jak to, že nemám meč u sebe? Já jsem ho vypotřeboval asi. Takže na mě došáhl, i když jsem byl schovaný. Mám u sebe jídlo? Mám u sebe jídlo. Dám si sem jídlo a vyrobím si meč. Já tady mám krafťák a mám u sebe dřevo i železo, takže je to v pohodě. Tak. Mocný meč. Jdeme se mu pomstit. Odebral 2 srdíčka normálně, rošťák jeden. 8nohej, nebo 6nohej? Asi spíš 6nohej, co? Kde seš? On se despavnul. Tak žádná pomsta nebude, tamhle uhlí. Takže pomsta nebude. Pavouk se despavnul. Oh, zomboš. To je hezky osvětlený byl, co úplně. Pírko. Hele, láva další. Tamhle ta jeskyně pokračuje, ou. Oh. Podívej, kolik tady máme lávy. Hele, železo, to si vezmu. Železo se hodí. Oh, takyho železa. Díky. Jako, udělal bych si kyblíky a vzal bych si lávu jako na vypalování, ale vzhledem k tomu, že jsme zjistili, že v této verzi to sežere i kyblík, tak to se nevyplatí. Takže radši těžit uhlí a topit uhlím. Máme další zlato. Po dlouhé době jsem narazil na zlato. Takže já si pak můžu vyzkoušet, jestli jdou udělat hodiny. Protože mám i zlato, i redstone.
Tadyhle železo. Počkej, podíváme se tady dál. Aby se nestratil, to je moje oblíbený. Oblíbená činnost v Minecraftu, ztratit se. Ta jeskyně je fakt nějaká docela rozsáhlá, celkem zajímavě vygenerovaná. Je vidět, že ten generátor je prostě jiný než v pozdějších verzích. Takhle je další láva. Ale tak počkej, vrátíme se takhle k tomuhle železu, tady to vykopu. A... tak, hop. Jdeme zpátky. Ještě tadyhle se kouknem. Oh, nice. Máme další. Tadyhle to je z té druhé strany, kde jsem byl. Že jo? Jo. Tak podívej. Tak jsem objevil znova ještě, nebo znova. Další diamanty. Támhle taky něco je ještě, ale tam nejdu. Ještě tady je ta láva. Tak ukaž. Je to osamocený jedno diamant jenom. Ale to nevadí, protože tam tý chodby mám myslím 4. Takže mám diamantu dost. Tak dobře, vrátíme se. Kdy už asi nebudeme nic to, kromě toho uhlí, který je ještě tadyhle nahoře, ale no. Akorát spustil štěrk. Někde chrčí zomboš. By mohlo znamenat, že tadyhle ještě někde nějaká neobjevená jeskyně. Ale jediná moje šance je najít to podle zvuku. Což mi přijde někde tímhletím směrem. Ale nebudu tam pátrat. Nemám potřebu. To je láva. Takže jdeme zpátky a jdeme si vykopat ty diamanty. Haha, budu mít hromadu diamantů. Krásný. Takže tadyhle. Já už jsem si hezky obkopal. Mám připravený, podívej. 4 jsou tady. Hop. Nestrácej si mi. Takže máme nádherných 5 diamantů. Takže si můžu udělat diamantový krumpáč. A ještě mi 2 zbydou. A můžu vykopat obsidian, ale ten mi momentálně bude k ničemu, protože, jak jsme si na začátku říkali, Nether tady ještě není v této verzi. Enchanting tady taky není. Takže jediný, k čemu můžeš použít diamanty, jsou nástroje a hudební skřínka. Což my máme vlastně jedno CDčko, který jsem objevil, nebo desku, kterou jsem objevil hned na začátku hraní, že jo. Hele, je zrovna ještě venku den, máme štěstí. Vypálím si zlato. Zkusíme, jestli jde udělat hodiny. Tak, podívej. Hele, farmy krásně fungujou, akorát, že je teda mám blbě udělaný, protože když tady budu chodit, tak se mi zničej, čili máme, hele, podívej. Čili já budu používat asi jenom ten vnitřní. No, pak nějak předělám. Takže máme 2 ty. Tyhle rostou jako diví teda. Já už sklízím po druhý. Ještě jsem ji rozšířil. Takže budeme moc dělat hromady knihoven. Tak, šup. Podívejte, už mám 6, tady mám další 14, máme tady tyhle, máme 5 diamantů. Začíná se mi plnit bedna úplně mega. Budeme brzo potřebovat novou bednu. Tak, dáme vypalovat další železo. 8, 16, tak.
A vyzkoušíme, jestli jdou udělat teda hodiny. Nejdou. Hodiny nejdou udělat. Nebo se dělají jinak. Ne, dělají se takhle, že jo, se dělají stejně jako kompas. Tak ještě asi nejsou hodiny, no, v téhle verzi. No a já vám řeknu, co budeme vyrábět dál. Budeme předělávat ty farmu. Farmu předěláme teda. Na farmě dřevo další. A protože tady bydlíme pod takovým krásným kopcem, který je úplně... Ale kráva. Který je úplně skvěle situovaný. Tak já jsem vymyslel, že my tady ten kopec využijeme a že si na něm postavíme něco, co každý správný Minecraft hráč v alfě musel nutně postavit. A to je samozřejmě svůj vlastní hrad, protože jakmile máš diamanty, tak přece potřebuješ hrad. Takže my budeme dělat hrad a to bude teda určitě na delší dobu, protože to musí být pořádný hrad. Takže já jdu, první co udělám, tak tady se zbavíme všech stromů. Nůžky nejdou ještě, že jo, tady dělat, ne, to už jsme zkoušeli. Škoda, že z krávy nepadá i maso. Udělal bych si farmu na krávy, ale v našem případě teda budeme dělat farmu na prasata, protože prasata jsou jídlo a krávy jsou jenom kůže. A kůže nemají téměř, kromě armoru, nemají žádný využití. A my už si budeme moct udělat armor železnej, protože železa už máme docela dost. A cripple strom. Podívej, ještě se generujou ty stromy, že takhle obráceně, ne? Tam nedošáhnu. Chyjo. Došáhnu tam tady otáď. Ne. Jo. No, stejně si musím pomoct. Tak je to všechno? Doufám, že jo. Bych jsem tady nezanechal za sebou nějaký ten. To by se mi moc nelíbilo. Musíme nechat opadat listí. Podívej, kolik tady máme zvířat všude okolo. Jak je ten svět krásně živej. Tak, ještě nějaký stromy jsou potřeba tady pokácet. Tyhle už nechám, ty dole. Možná tenhle ten ještě dám pryč. Já se furt snažím mačkat kontrol, abych běhal, ne? To je hrozný nezvyk, prostě když fakt jako... postavička neumí běhat, ne? A vždycky běž, ty jsi tak pomalej, běž, tyjo. To nejde, já neumím běhat, mě to noč ještě nenaučil. Tak dobře, máme zbavený kopec stromů. Tadyhle možná bychom to mohli, tadyhle nějaké, vidím nějaký jako ten, bychom trochu hlíny vzali a tadyhle to poupravili, nebo to necháme takhle, a možná to nechám takhle, možná to je v pohodě. No, budu potřebovat trošku víc cobblestoneu, proč je tady ten stín, nebo co to je? Nějaký grafický bužík. Ale počkej, tady vůbec neubývají ty listy. To je nějaký podezřelý, nenechal jsem tam. Ne, ale nenechal, když se takhle koukám, tak nikde žádný dřevo není. Tak jemu se jenom nechce opadávat. Opadávej, neflákej se.
Neflákej se a opadávej. Furt se mi tady flákaj, furt se mi tady pohybují ovečky, kterým ale já, sice mi dávají hromady vlny, ale já nevím, co s tou vlnou dělat, protože nejde obarvovat, což je fakt divný. Ale máme stak dřeva, neuvěřitelný zásoby. Tohle ještě není vyrostlý, ne? Tohle ještě není dospělý. Mu se nechce nějak. Podívej, a ty sugar cany jsou zase skoro už vyrostlý, ne? To by se člověk zbáznil z toho. Tak. Takže náš úlovek, hromada dřeva. Nějaký saplingy. Tak, asi bych si, člověče, počkej, uděláme si ještě čestku. Tak, uděláme si jednu čestu a dáme jí sem. Ale tady máme vypálený železo, ještě vypálíme. No počkej, tam už je jenom sedm, nemám ještě žádný. Fajn, máme 47, 54 železa. To není, ještě nebudu si dělat teda armor, ale já ještě mám helma nejvíc poškozená. Z jakého důvodu tyjo, se helma nejvíc poškodila, to by mě fakt zajímalo. Že by mě nějaký potvory mlátily do hlavy. A sem do téhle česty budeme dávat vzácné věci. Což znamená, že si tady udělám trošičku pořádek. A takhle, to si nechám u sebe. Takže, co jsou vzácné věci? Tohle, redstone si tam dám, dáme si tam ten, clay, music disk, to si týhle čestě moc neulevím teda, ale zase na druhou stranu už na to koukám, jak málo věcí tam přendám. Mohli bychom udělat ještě jednu čestu a tam dávat přírodní věci, třeba. Každopádně, nebo naopak, udělat si jednu čestu a dávat tam cobblestony. To bychom si mohli dát sem. Takže uděláme jednu čestu a ta bude na šutráky prostě. Tak. Nefunguje vůbec žádná klávesová zkratka na práci s inventářem. Já tady mám ještě ty, z nějakého důvodu. Takže si přesuneme cobblestony. No a já budu muset těžit. Jednak budu potřebovat hromadu teda cobblestonů a potřebuji natěžit ještě nějaký uhlí, protože budu potřebovat docela torčky, aby jsem se tam osvětlil, aby se mi tam nespavnovaly potvory okolí, abych mohl stavit i přes noc, protože tady teda nejde skipnout noc, nejde se vyspat. Můžeme si udělat nějaký hladký kameny, můžeme třeba vzít jeden stack, vyrobit si hladký kameny, kdyby jsme náhodou potřebovali. Mám ale fakt málo uhlí, tyjo, normálně. 8. Tak, to by mělo být na vypálení jednoho staku. Máme 18 pochodní, což je dost málo. Venku chodí pavouk. Já bych si měl sebou nosit aspoň nějaký železo, aby jsme si mohli udělat krumpáče. Nebudu zatím ty diamanty asi používat. Nemám k tomu žádný zásadnější důvod. Slepička tady lítá, někde je tam ten pavouk. Chceme pavouka, chceme stringy? Možná, že jo, čověče. No teda, hej, teď já do tebe mlátím. No ten mi dal teda. To mi za ty dva stringy možná ani nestálo. Ten mi dal, čověče. Ten do něj mlátil a on vůbec nedostával damage. Rošťák jeden.
Ale 5 stringů. Což znamená, že si můžu udělat luk. Jo, já vlastně tadyhle rybařský prut už mám. Mohli bychom rybařit, mohli bychom si vybudovat nějaký jezírko a mohli bychom rybařit. Jinak zlatkýho kamene dá se udělat co? Buton se udělat nedá, oni tady možná ještě butony vůbec nejsou, člověče. Jo, hele, dá se udělat, aha, dva nad sebe jsou button, aha. Bricky tady nejsou, half slaby se dělají z cobblestoneu, ale z kamene se dá udělat pressure plate. Třech kamenů. Takže takovýhle jsou tady recepty. Tak. No a já půjdu asi dolů a půjdu kopat, protože potřebujeme, mám s sebou železo, dřevo. Hele, mě už došla čepice. Ale já mám ještě kůže, takže si ještě můžeme vyrobit. Tak. Máme novou krásnou helmu. Potřebujeme zásoby, no. Takže budu kopat. Hele. Uhlí potřebujeme hodně. Nebo hodně. Uhlí mi dochází pomalu. Takže musíme těžit každý uhlí, který vidím. Aby se mohl vypalovat třeba železo. To hladkýho kamene nebudu potřebovat, jako. Hele, co to je? Jsem narazil. Jo, to je tady ta jeskyně, kterou jsem narazil při dělání těch schodů. Ale to už jsem prozkoumal. Tady už by nemělo nic být, ačkoliv tady je hodně chrčení, slyším. Každopádně tu už jsem prozkoumal a tu jsem i vykopal. Pokud si dobře, jo. Tady už jsou vykopaný rezorsy, takže tady nic neobjevím světobornýho. I když zrovna teď jsem narazil na uhlí, co? Když jsem sem šel tadyhle tudy. Tak si mě asi nevykopal zas tak dobře. Protože z toho hladkého kamene se teda nedá udělat nic, jako jakmile já budu stavět nadzemní stavbu, že jo, tak jako ten hladký kámen můžu používat, že jo, na nějaký doplňky a takhle. Ale zase primárně budu stavět samozřejmě z cobblestoneu. Plus dřevo. Já musím ještě nasázet další stromy a... Mně dojde krumpáč za chvíli, čověče. Si možná mohu udělat ještě do zásoby nějaký. Když už jsem byl nahoře u kravťáku. Šup šup. Děláme si klidně. Dva. Ono se určitě využiju. Přijde mi, že ty krumpáče vydržej míň. Že si musela zvedat jejich durabilita v pozdějších verzích. Tak počkej, kde jsme to vlezli tady, že jo? A jo. Pojď sem, pojď, vlez tam. Nezlob. Nezlob a funguj. Tak. Dáme pochodeň. Jsem tam vykopal. Tady jsou další zásoby. Tady je taky uhlí, ale... No, můžu udělat takhle, že jo. No, dobrý. No dobře, takže já budu kutat asi mimo kameru, že jo, tady už nic moc zajímavého nebude. Prostě budu těžit, hledat nějaký zásoby a bychom v dalším díle mohli dělat něco zajímavějšího.
A což znamená, že já se s váma pro dnešek rozloučím. Mějte se moc hezky. Já budu tadyhle, možná bychom tady mohli dál ještě pokračovat v té chodbě, protože jsem narazil na diamanty, ale jinak je tak krátká ta chodba, že by se mohl tady takhle pokračovat ještě chvíli. Takže se mějte moc hezky, já se s váma loučím. Uvidíme se u dalších videí, případně live na Twitchi. A užívejte si života hlavně. Děkuji vám za všechno, mějte se moc hezky. A ahoj, čauky čau.